za lidí, vole. Dneska je tam druhý vlog, vole, z lázní. No a zase to je se stejnou kůru jak minule, protože tu nikdo jiný není. No a to jsme zase v lese. Ale na jiné stezce. No, můžeme vidět dál asi. Točím. Co děláš? Kamera! Do biče. A dobré, jde. Jsme v lese. Kep, čepicí. Kep. Spuč. Styl. Kde je to značka? Nejzvolen. Tady, tam, wow. Tak, 40 korun. Jsme v Řesinském, vole, tady někde v lese. Ano. Kámo, to jsem dlouho nebyl kameraman. Reálně. Jaká zelená pičovina? To je turistická značka zelená. No. A? Tady máš vole Černobyl. No to je jako hospoda stará. No to vypadá. Já vím. Já nejsou čepici na sebe, teďka. Já tě natočím. Ty vole, to je úplně. Kokot vole. Kokot, beru mobil. Kuráku skurvený. Ale to je moje kem čepice, zmrde. Kdyby to tam chodilo. Dobre, už je to. Už to oddělej. Do kámo, skurvo. Ale to neprojdem, ne vole. Tak jo, no, ale... Počkej, nech půjde to vyřešit, jenom. No, my zdali díka, ale z vlogu z řecké výstupní. To co? Ej to, pičo, přesáhli. Tak jo. Musíš pokračovat. Takže znal lidi, vole. Já jsem tam u RT Torax, Poruba. Svek. No, právě jsme tady stakli vole, v Porubě na hodinu, protože nám ujel bus. Tak nás napadlo, že natočíme vlog. Mm-hmm. A my jsme v KFC. Jam. Tam jsme skupili písmat. A já jsem chtěl Twister, ona mi dala stripsy, vole. Tak to bylo fakt hrozný. Žalava, musíš je zažalovat tohle. No jako pomerce by to možná prošlo. Nice. Navíc dneska je pomrdaný sadní svátek. Takže všechno je zavřené. Takže to skurvené testo furt svítí, vole. Wow! Když je zavřené. Když se přidat k jeho výstupu, zavřené. Jo, jo. Konček, vole. Já mám zdám pičovou telefonkovou, vole. V Štonském. Asi byste jenom za kamerou, vole. No, kamo, jsme v Kauflandu, pičo. Hraj důchodců, kamo. A teď si... Smrdí! Teď si jdu sednout. Jo. Třapne, pičo. Ahoj. Ty má to pohodná, chůj, kamo. Wow. Jak chuj, jo? Jo, jak chuj, piče. Dneska krásný výhled na... Pěkný autobus. Počkej, vypněte, je to.